Ahoj, zdravím vás z Blackfireu, já se jmenuji Michal Ekrta, vítám vás u dalšího dílu našeho občasníku 12 to 12 alias za 1212. Slovo občasník v tomto roce dostalo naprosto jiný význam, prostě nebyl čas točit, já se za to jako omlouvám, ale zkusím se polepšit, mám pocit, že letos na tyhle videa vznikly jenom dvě, jestli teda tohle není dokonce druhý, ale nevadí, mám tady nějakou hromadu novinek a chci se o ně s vámi podělit, některý z nich jsou už oznámený, mám tady něco, co ještě oznámené vlastně ani nebylo, takže to bude taková jako premiéra. Nicméně tohle všechno jako na 12 minut by bylo moc dlouhý, takže já si to rozdělím na dva díly. Jeden dneska a druhý bude za týden. A uděláme to následovně. Tenhle uděláme trošku děštější a ten příští uděláme trošku hráčtější. Takže dneska si dáme Super Mňau, což je jako úplná novinka. Svatyni si necháme na příště. Dáme si Turbo Kids, dáme si Donutky, dáme si Sky Team, Horníky Imperia si necháme na příště, tam můžeme udělat nějaké větší představení a to samé Svět po nás. Tak, čím začneme? Začneme třeba Donatkama. Donuts, česky to budou donaty, jsou takové piškvorky se zajímavým twistem doslova, protože tam točíte herními deskami. V krabičce najdete 30 oboustranných donatků, si čokoládovou, vanilkové, nebo jaké to budou. A 4 herní desky. Ty herní desky vy vlastně můžete libovolným způsobem otáčet, rotovat s nima a ta hra bude vlastně pokaždé trošku jinak připravená. Jo, potom každý hráč dostane 15 donatků, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, takže máme 15 čokoládových, 15 vanilkových. Tak a teď jde vlastně o to, možná pokud jste hráli třeba Sobeka od konkurence, tak tam je podobný ten mechanismus, ostatně je to od stejného autora, Bruna Catali, tak vy vlastně, když umísťujete ten svůj donatek na ten hrací plán, tak tím určujete, já to možná takhle ukážu zblízka, jak jsou ty čáry rovně nebo na šikmu, tak tím určujete, kam vlastně musí svůj donatek zahrát váš soupeř. To znamená, když já zahraju takhle sem ten vanilkový donatek, tak soupeř musí tady do toho sloupce zahrát svůj čokoládový, a když ho dá třeba sem, tak já musím vlastně hrát tady do té úhlopříčky a dám ho třeba sem. Tak a vtip je ale v tom, že pokud vám se nějakým způsobem podaří vymanévrovat toho protivníka, toho soupeře, tak, aby vám uvolnil mezeru mezi svými donatky a vám se potom podaří díky tomu, jak to tady bude probíhat, jak se budou ty donatky umisťovat, se vám podaří umístit svůj donatek a nemusí být jeden, můžu být takhle třeba jako 2 postupně do mezery, ale pokud se vám podaří vyplnit mezeru mezi donatky soupeře, tak vy mu je otočíte. A cílem hry, podobně jako v piškvorkách, je udělat řadu 5 donatků vaší barvy. Pokud se vám to nepodaří do té doby, než jsou vlastně rozebrané všechny ty donatky, tak vyhrává hráč, který má největší souvislou plochu svých donatků. Musím říct, že hra úplně super funguje i třeba na 6-7leté děti. Dokonce třeba moje 8letá dcera už od léta, kdy vlastně ten vzorek jsme měli k dispozici, tak poráží prostě dospěláky, nějak to v tom prostě jakoby vidí víc než většina jejich jako soupeřů, které doteď měla, a to měla i docela jako schopný a zkušený hráče za soupeře, takže nebojte se vůbec toho vyzkoušet do toho hru třeba i s dětma, ale mě osobně baví hodně i jako dospělýho. Jo, pravidla vysvětlený za minutu, ani ne, a spousta zábavy. Druhá hra, kterou tady máme, je Super Mňau. Je to hra od Space Cow, což je taková ta dětská odnož Space Cowboys. Co je jako zajímavý, na první omak je použití plastových karet. Nejsou papírové, ale jsou plastové. Je to z toho důvodu, že v téhle hře se hrozně moc a často ty karty míchají. Tak, krabička se používá jako součást hry. Ostatně i zbytek krabičky, to je zase jako odpadkový koš na pálení karet, takže ten se dá někam jako na stranu. A já to tady střihem si rychle připravím. Takže takhle nějak vypadá setup této hry, jejímž cílem je stát se kočičím superhrdinou. A toho dosáhnete tak, že budete mít v jednu chvíli před sebou na stole plášť hrdinský a kočku, abyste ten plášť měli na co navlíknout nebo na koho navlíknout. Pak jsou tady ještě
myší zlodějové, konzervy, které lákají kočky a karty s mincema, 2 mince, 3 mince a máte nějakou startovní ruku, nebo to je startovní balíček karet, kde máte 2 minci, 1 minci a 1 minci, přičemž jedna z těch karet má symbol, že nemůže být ukradená ani zahozená. To si teďka za chvilku vysvětlíme. Tak vy vlastně si tyhle 4 karty zamícháte a máte takovou přehledovou kartu, která zvýrazňuje vlastně, nebo ukazuje všechny pravidla hry. To znamená, máme tady baťůžek, z toho baťůžku já si dám karty do ruky, což znamená takhle jako před sebe a ve svém kole ty karty otočím. V okamžiku, kdy je otočím, tak se rozhodu, co budu dělat. Mám tady třeba 1 minci a 1 minci, tak já za tohle ty karty si můžu koupit tady 2 minci a dávám si to do pračky. Ano, skutečně do pračky. A následně si dám do ruky nové 2 karty. Jo? Až se na mě zase dostane řada, tak je zase otočím. Mám tady 2 mince a 2 mince, to jsou 4 mince. A za 4 mince já si můžu koupit třeba tady konzervu na lákání myší. Jo, teď už ty karty vlastně zamíchám. Dám si je do baťůžku. A je to takový jako mini deck building, jehož cílem je, abyste vy tady do toho baťůžku, respektive tady do toho baťůžku, postupně dostali nějaký ty karty té rybí konzervy, aby se vám potom podařilo nalákat kočku, optimálně třeba 2-3 kočky, koupit 1-2 pláště a aby se vám právě potom sešlo tady v té ruce, aby se vám sešla ta odpovídající kombinace té kočky s tím pláštěm. Jo? Komu se to povede jako prvnímu, tak vyhrává hru. Jo? Samozřejmě do toho tady vstupuje teda ten prvek toho zloděje, který vlastně může ukrást nějakou z těch karet. A co je vlastně teda důležitý říct, že pokud žádná z těch karet, co tady máte, se vám nějakým způsobem nehodí, nebo nechcete nakupovat, ale chcete naopak jako si ten balíček čistit, aby se vám zmenšil, abyste měli větší pravděpodobnost, pokud už v něm máte ty pláště a ty kočky, že se vám to tady jako sejde, tak můžete ty karty zahazovat vždycky jednu za každý kolo. To znamená, buď něco nakoupíte, nebo nebudete dělat nic, anebo kartu spálíte, pokud je to, nebo zahodíte do popelnice. Pokud je to startovní karta, to znamená s vaší barvou, tak ji hodíte do popelnice. Pokud je to nějaká z těch karet, co jsou tady v té nabídce, tak vracíte tu kartu na odpovídající balíček. Jo? Pokud máte tu konzervu, ta vám láká kočku, o konzervu nepřicházíte, pokud máte zloděje, tím kradete soupeři jednu z těch skrytých karet a v tom případě ale vy od toho zloděje přicházíte. Jo? Takže ty musíte pořád dokupovat dál a dál. Jo? Ale ta hra je poměrně rychlá, když se tady podívám na krabičku, tak se tady píše 15 minut, což tak plus minus odpovídá. To znamená, nejsou žádné strategické orgie, ale je to prostě rychlá, hezká, karetní, dobře vymyšlená, ocípající hra, která si myslím, že by mohla zejména vaše děti docela bavit. Dnešní třetí hra do party jsou Turbo Kids. A pokud znáte Zombie Kids, Zombie Teens, tak to je hra ze stejného univerza. Zombíci už ve městě nejsou, nebo jsou zahnaný někam hodně daleko a děti se rozhodly, že si ve městě zazávodí. Je to týmová kreslící závodní hra. Hráči se rozdělí na 2 týmy. Mají tady možnost vybrat si z několika vozítek. Jo, takže to je jedno, nějaký vozítka bychom si jako vzali. A jsou tady 2 sady stejných okruhů, tak já tady mám třeba okruh číslo 5 a okruh číslo 5. Jinak já tady můžu takhle ukázat nějaké ty tratě. No, jich fakt jako poměrně dost. A rozdělí se fixy, červený a modrý tým. A dá se to hrát i kooperativně, ale samozřejmě ta kompetitivní varianta je podle mě jako to, v čem bude ta největší zábavnost té hry. Ty týmy se rozdělí po 2 hráčích, nebo na 2, případně 3. A následně vždycky určí si jednoho řidiče. Ten řidič si zakryje oči a pokud hrajete ve 2 a 2 hráči nebo ve 2 členných týmech, tak se ten druhý hráč, ten, který nemá zakryté oči, stává navigátorem. Vezme si palec toho hráče, co má zakryté ty oči a vlastně slovními povely a
případně teda natáčením toho palce, který používá jako joystick, se pokusí provést toho slepého hráče tou závodní tratí. Jo, ten slepý hráč, nebo nevidící hráč má fixu v jedné ruce, druhá ruka je vlastně ten jeho joystick a podle toho, jaké dostává povely, ať už přes ten palec, anebo teda slovně, tak se pokouší projet tu trať. Jo, tady na té trati vidím, že je tady nějaký skokánek, takže tam se musí i odlepit a zase jako dopadnout, jo, šup. Jsou tady nějaký checkpointy, když vylítnu z trati, nabourám se vlastně do té krajnice, do té bílé čáry na kraji, tak se musím vrátit na ten checkpoint a tak podobně. Plus jsou tam nějaké další bonusy, jako třeba bomba proti hráči nebo provaz natažený přes tu cestu, kde musím vlastně ho taky přeskakovat. A jsou tam nějaké tunely na některých těch tratí a tak podobně. Jo, takže v podstatě tímhletím způsobem ty týmy proti sobě závodí a který tým dojede do cíle rychleji, tak vyhrává hru. V případě, že ten tým je trojčlenný, tak jeden z těch navigátorů ovládá ten joystick a druhý z těch navigátorů může dávat slovní povely. Ta varianta, která je kooperativní a ne kompetitivní, tak ta má potom v pravidlech několik stránek výzev, kde vlastně, nebo 2 stránky výzev, kdy se vlastně snažíte určitou sérii tratí projet za určitý čas. A jsou to ještě nějaké další úkoly. Však pokud znáte opět Zombie Kids, Zombie Teens, tak víte, že tadyhle ty nějaké úkolové prvky tady v těch hrách prostě jsou. Tady jsou teda všechny ty komponenty předem jasné, nemáte tady žádné skryté obálky, ale myslím, že pokud vás bavila hra třeba Looney Quest, tak i Turbo Kids by mohli u vás doma zabudovat. No a na závěr dnešního dílu 12 Tales jsem si nechal tu největší pecku. Je to hra, která aspiruje na mnohé deskoherní ceny. Kooperativní hra pro 2 hráče SkyTeam. Česká verze ponese taktéž název SkyTeam, akorát tam máme český podtitul. Tuším hladké přistání, teď bych kecal. A je to hra o přistávání dopravním letadlem na různých mezinárodních letištích, včetně letiště Václava Havla například. Tak jo, já vám tady takhle ukážu ovládací panel našeho letadla. Je to vlastně, je to hra pro 2 hráče teda, kooperativní, jeden hráč hraje za pilota, druhý za kopilota a oba dva se snaží kostkama spouštět akce, díky kterým se jim podaří úspěšně přistát. Na každém tom letišti ve hře je několik. Začínáte vždycky tu hru, když si ji vlastně koupíte a přinesete domů, tak první, co vidíte, tak je je v Montrealu. Skorpiomaské jsou Kanaďani. A jsou tam vlastně 2 ukazatele. Jeden je výška a druhý je přiblížení. To mám teď takhle nezvednu, protože na ní mám letadýlko, tak by se mi to rozsypalo. Doufám, že to aspoň trošku vidíte z té kamery. Je tam takhle žeton rerollu na 2 pozicích, potom jsou tam nějaké jiné letiště, kde ty žetony rerollu jsou trošku jinak rozdělené a to teď není důležité. A na té vlastně ovládací desce nebo na tom hlavním panelu je několik akcí. Některé ovládá jenom modrý hráč, některé ovládá jenom oranžový hráč. Jo, vlastně během kol se střídá, kdo z nich je začínající hráč. To je vlastně tady naznačeno na tom ukazateli té výšky, že vlastně začíná kapitán, druhé kolo kopilot, kapitán, kopilot a tak dál. Tak. Na začátku automaticky se přidá těm hráčům jeden reroll. Tak, co my tady na té desce máme? Máme tady u kapitána vysunutí podvozku. Vysunutí podvozku ovlivňuje rychlost, kterou to letadlo může letět. Má tady brzdy, to je důležité vlastně pro závěrečnou fázi hry, tedy přistání. Pak je tady vlastně udržování vlastně rovnováhy toho letadla, nebo jak bych řekl, jaký přímosti toho letu, nebo náklon letadla, tak. A potom je tady možnost volání věže, přičemž to se používá proto, aby se tadyhle z toho ukazatele přiblížení odstraňovaly žetony letadílek, aby jsme se s nějakým nesrazili. A v případě, že úplně nemám moc co dělat, tak si můžu uvařit kafe. Jeden žeton kafe mi přináší, a já jsem se tady špatně vyndal, jeden žeton kafe mi přináší možnost upravit hodnotu na jedné kostce o +1 nebo -1, přičemž ty kafe můžu za celou hru uvařit pouze 3. Tak,
Kopilot, ten má dvakrát možnost zvolat věž, opět upravuje rychlost, náklon letadla a na rozdíl od kapitána nemá podvozek, ale má klapky. Zatímco kapitán ten podvozek může vysouvat ve volném pořadí, tak kopilot musí začínat tady od vrchu dolů tady na té stupnici. A to je vlastně všechno, opět může taky vařit kafe. Co je důležité, vy v každém kole musíte umístit kostku na náklon a vždycky musíte umístit na tah motorů. Na konci každého kola se tadyhle ten ukazatel přiblížení, respektive výšky, posouvá o jedno políčko níže. A co se týče toho přiblížení, tak to se posouvá v závislosti na tom, jak letíte rychle. Jo, vy vlastně, když třeba, tak já tady takhle random hodím těma kostkama, samozřejmě teď to nebude fair, protože se můžu koukat, ale v případě, že třeba kapitán sem dá modrou kostku s 3 a kopilot sem dá takhle oranžovou se 4, a tady dáme třeba takhle 4, tady dáme, řekněme, 6, pak tady dáme 1, tady dáme 2, tady dáme 3 a tady dáme 2. Jo, bylo by to třeba rozmístěný takhle po nějakém tom kole. Tak, podívám se na ten náklon, tady je 3, tady je 4, to znamená to letadlo se mi takhle nakloní o 1 stupínek směrem doprava. Tak, rychlost v tuto chvíli je 10, ale já se ještě podívám, protože podvozek se mi tady jeden vysunul, což mi posouvá tento modrý ukazatel. Podvozek ještě jednou mi posouvá modrý ukazatel a klapky mi posouvají oranžový ukazatel. Tak hodnota 10 v tuto chvíli je za tím oranžovým ukazatelem a teď je to o tom, že pokud tato hodnota by byla před tím modrým ukazatelem, tak se neposouváme nikam, prostě neletíme. Pokud je ta hodnota mezi modrým a oranžovým ukazatelem, tak letíme o jedno políčko, což je jakoby optimální, a pokud je zatím oranžovým ukazatelem, tak letíme o 2 políčka, takže letíme moc rychle. Vy samozřejmě chcete na to letiště doletět tak, aby vlastně tyhle 2 ukazatele byly ve stejné pozici. Jo, pokud by došlo k tomu, že už jste úplně klesli a ještě nejste na tom letišti, tak prohráváte hru. Pokud by to bylo obráceně, tak můžete samozřejmě jakoby umísťováním nízkých kostek na ten tah těch motorů, na tu rychlost, jakoby zabrzdit a počkat si, až tam doklesáte. Jo, ale samozřejmě, že to není úplně optimální. Tak a vlastně jde o to, že na konci hry, úplně v posledním kole, vás nezajímá ta rychlost v této výseči, ale zajímá vás tento ukazatel brzd. Ten kapitán musí v průběhu té hry 2, 4 a potom 6 postupně se pokusit aktivovat brzdy, s tím, že nemusí samozřejmě všechny, ale čím víc jich aktivuje, tím vyšší rychlostí můžete při tom přistání letět. Jo? Když budou mít všechny 3 brzdy aktivované, tak můžeme letět dohromady tady vlastně za 6 až. Jo, v případě, že by to bylo takhle, že bych měl aktivovat brzdy jenom jednou, tak je tady 2, to znamená, že jediná možnost, jak bezpečně přistát, je použitím 1 a 1. Jo, samozřejmě můžete si pomoct tím uvařeným kafem, můžete si pomoct rerollem, ale je to pak trošku taková jako krizová situace. Takže to je základní koncept SkyTeamu. Krabice je potom plná obsahu, jsou tady další letiště, kde vstupují do hry další pravidla, způsob vlastně nasazování dalších letadýlek vlastně na ten ukazatel s tím provozem, nutnost letět v určitém náklonu, protože fouká vítr, je tady speciální ukazatel brždění na ledu, je tady ukazatel, na kterým musíte hlídat třeba únik leteckého benzínu, je tady takový ukazatel, který se zapojuje do hry, kde musíte školit personál a musíte vlastně před přistáním proškolit celou sadu nějakých jakoby lidí, který musíte vycvičit na určitý akce na palubě toho letadla. Je tam potom modul, kde fouká vlastně jako vítr, takže vy se snažíte letět tak, abyste využili vlastně i sílu toho větru, to znamená, když fouká moc silně, tak musíte letět pomalejš, abyste nepřekročili ten ukazatel, letět moc rychle a tak podobně.
jsou tam takové speciální karty, kdy vlastně ty jednotlivé letiště, co v té hře jsou, tak vám ve speciálním pravidlovém sešitu říkají, kolik speciálních karet můžete vlastně v tom daném scénáři použít, a ty karty jsou třeba, že můžete jenom jednou za hru otočit kostku na protilehlou stranu nebo si prohodit hodnotu kostky s tím druhým hráčem a tak podobně. Takže ta variabilita té hry je poměrně velká a musím říct, že je to za mě jako jedno z největších překvapení vůbec letošního roku a doufám, že se vám to bude taky hodně líbit. Tak jo, to je ode mě všechno dneska. Pokud se koukáte na premiéru před sobotním polednem a ještě nejste po obědě, tak přeju dobrou chuť a uvidíme se snad už za týden u těch dalších her, co jsem na začátku ukázal a řekl jsem, že představím příště. Čau. Pokud jste dokoukali až sem, tak vás náš obsah zřejmě zajímá. Ještě více toho najdete na našem YouTubeku, Facebooku a Instagramu. A mimochodem, každý like a sdílení potěší. Předem díky.